Takže tohle to je dnešní orba. Asi 4 hodiny práce. Udělal jsem si nový kruhový krojidla z 300 mm kotoučů starých na formátovací pilu. Jsou pěkně pevný. Když se tam sekl kameň, tak se prohlí, ale nepraskly. Trochu to má nevýhodu, zůstaly tam ty pidi zoubky. Možná by to chtělo zbrousit, ale je to hrozně tvrdý, takže to dá dost práce to zbrušovat. A mělo by to menší průměr, že ty zoubky občas ty stonky nepřeříznou, ale ty suchy. To mokrý to krájelo pěkně. Určitě to usnadnilo práci a stálo to za ten kutilský výtvor. Jedině, co jsem úplně netrefil, chtělo by to dál od pluhu, kousek dopředu, ale ono tam není zas až tolik místa a těch kamenů tady moc nemám. Už jsem nějaký teďka chytil, vyházel, takže to nechám tak ať se daří.